hlavy netise. Nebojte se, to, co jsem řekl, to není nějaké kouzelné zaklínadlo, ale je to zkrátka, kterou mě naučila teďka, a je to zkrátka něčeho, čemu se v Bibli zkráceně říká ODS. A tady nejde o politiku, ale o ovoce Ducha Svatého. A ta zkrátka Lára Potrlanovětise, to jsou počáteční slabiky jednotlivých plodů duchovního života, jak nám je zaznamenává apoštol Pavel z listu Galatský. Tak si můžeme ten oddíl teď přečíst, je to Galatským 5, 16 až 26. Takže Galatským 5, 16 až 26. Chci říci, žijte z moci Božího ducha a nepodlehnete tomu, k čemu vás táhne vaše přirozenost. Touhy lidské přirozenosti směřují proti duchu Božímu a Boží duch proti ním. Jde tu o naprostý protiklad, takže děláte to, co dělat nechcete. Dáte-li se však vést Božím duchem, nejste už pod zákonem. Skutky lidské svévole jsou zřejmé. Necudnost, nečistota, bezúcnost, modlářství, čarodějství, rozbroje, hádky, žárlivost, vášeň, podlost, rozkoly, závist, opilství, nestřídmost a podobné věci. Řekl jsem už dříve a říkám znovu, že ti, kteří takové věci dělají, nebudou mít podíl na království Božím. Ovoce Božího ducha však je láska, radost, pokoj, trpělivost, laskavost, dobrota, věrnost, tichost a sebeovládání. Proti tomu se zákon neobrací. Ti, kteří náleží Kristu Ježíši, ukřižovali sami sebe se svými vášněmi a sklony. Jsme-li živí Božím duchem, dejme se duchem také řídit. Nehledejme prázdnou slávu, nebuďme jeden k druhému vyzývaví, nezávidíme jeden druhému. Tak já bych teď chtěl společně s vámi projít všechny ty aspekty toho ovoce Ducha Svatého a trochu více se na ně podívat. Na prvním místě je jmenovaná láska. Proč asi? Víme, že lásku označuje Ježíš za největší přikázání, že ji vyzdvihuje z té trojice víra, láska, víra, naděje a láska. V podstatě už by nebylo ani potřeba přidávat těch dalších 8 bodů. Láska by to zahrnula všechno do sebe. Kdybych se vás zeptal na definici lásky, tak bych asi dostal různé odpovědi. Při pohledu na Ježíše nám možná u slova láska víc než přátelství vyvstává oběť. Obětoval se za nás. Udělal pro nás něco velmi nepohodlného, otupného. Dokážeme se tím stotožnit s tímto rozměrem lásky jako oběti místo růžových srdíček, bolest a utrpení. Připojím krátký příběh pro ilustraci. Byla vytyčena trasa nové silnice, ale poblíž jedné vesnice bránila její stavbě velká skála. Stavitelé rozhodli, že nejvhodnější řešení bude krátký tunel. Vesničané si několik dní museli zvyknout na signál trubky a ohlušující detonace. Dělníci byli zkušení muži, pro které odstřel patřil ke každodenní práci. Střelmistr naplnil vyvrtanou díru dynamitem, potom zatroubil signál a lidé se ukryli do bezpečí. Nikdy se žádné neštěstí nestalo. Jednoho dne se však přihodilo něco neočekávaného. Sotva signál trubky dozněl a zápalná šňůra už hořela, takže každým okamžikem muselo dojít výbuchu, uviděli muži ke svému zděšení malé dítě, běžící přímo k místu odstřelu. Děcko nic netušilo o hrozícím nebezpečí. Bezstarostně se sehnulo a sebralo zajímavě zbarvený kamínek.
Muži zachvácení panikou stáli za bezpečnostními zátarasy, volali na dítě, dávali mu znamení rukama, ale dítě jim jen vesele zamávalo. Jako kdyby jim hrůza ochromila nohy. Nikdo z nich nevyběhl, aby dítě zachránilo, protože všichni věděli, že cestu zpátky už by nestihli. Dítě by jistě bylo rozdrceno masou kamene, kdyby nepřiběhla jeho matka. Okamžitě pochopila situaci a udělala něco, co v takové chvíli může udělat jenom matka. Klekla si a s úsměvem rozevřela náruč. Dítě se k ní rozběhlo. Když tichem zabrácel výbuch, dítě už bylo v bezpečí jejím obětí. To pro nás udělal Ježíš, abychom my mohli žít. Teď přejdeme k druhému bodu, kterým je radost. To už je trochu veselější. A vlastně to nemusím ani tak moc teď rozebírat, protože na toto téma bylo to předminulé kázání a taky jsme ho probírali teď na skupinkách. Tak už připojím jenom pár myšlenek a zase jeden ilustrační příběh. Zůstávání v Bohu nám umožňuje prožívat radost navzdory těžkým okolnostem a zkouškám. Vůbec nevadí, že neskáčeme radostí, ale důležité je, že nás to nesemele a že máme vnitřní naději a lepší vyhlídky. Známe přející sdílenou radost, která není sobecká, ale raduje se spolu s druhými. Umíme se radovat s maličkostí. A teď ten příběh. Každý týden, když metař při své práci došel k jednomu domu, ulici, vyšla žena, dala mu sklenici limonády a kousek pečiva. Byl to jejich stařík, vlídně poděkoval a hned se zasedal do práce. Jednoho dne v domě zazvonil zvonek a před dveřmi stál metař. V ruce měl kytičku a krabičku bombónů. Byl trochu nervózní, když ženě říkal: "To je pro vás, paní, jako dík za vaši vlídnost." "To jste opravdu neměl," odpověděla žena rozpačitě. "Sklenice limonády, to přece nic není." "Možná, že to není mnoho," pověděl metař, "ale nikdo jiný toho pro mě tolik neudělal." Třetí bod je pokoj. Zažíváme pokoj? Nebo jsme spíš zmítáni neklidem, obavami, stresujeme se? Asi nelze žít tady na zemi v neustálém módu vnitřního pokoje, klidu a vyrovnanosti, ale úplná absence pokoje je podle mě indikátorem, že jsme se možná Bohu hodně vzdálili a ani nečekáme, že nám může pomoci. A teď příběh k tomu tématu pokoj. Před dávnými časy žil malý chlapec v domě na zeleném pahorku. Nebyl však úplně šťastný, protože existovalo něco, co si přál víc, než všechno ostatní na světě. Každý večer seděl na schodech před domovními dveřmi. Lokty měl opřené o kolena, hlavu v dlaních a upřeně se díval na dům se zlatými okny, která se leskla na druhé straně rozlehlého údolí. Ten dům zaujal jeho fantazii a on si maloval, jak nepředstavitelně nádherný palác tam asi musí být, když se jeho okna tak třpí. Snil o ušlechtilých lidech, kteří v tom skvostném domě bydlí, a nic si nepřál toužebněji, než aby mohl s nimi pobít. Jednoho dne už své touze neodolal. Místo toho, aby šel jako každé ráno do školy, rozhodl se, že se vydá na cestu k domu se zlatými okny. Celé hodiny šel, aby se dostal k tajemnému cíli. Nejprve z kopce dolů, roklinou a přes louky. Kolem poledne usedl pod strom, snědl svou přesní dávku a únavou téměř usnul. Ale ptáci ve větvích ho udržovali dělého. Jeho odpočinek však přece jen trval déle, než si myslel, protože se už stmívalo. Když konečně vyšel na vytoužený vršek a dospěl k cíli své cesty. Ale jak byl zklamán, když místo vysněného paláce se zlatými okny našel jen obyčejné selské stavení, jeho okna nebyla ze zlata, nýbrž z úplně obyčejného skla. V domě bydlel starý muž se starou ženou a
vyčerpaného chlapce mile přijali. Smutně pokivovali hlavami, když jim malý pocestník vyprávěl o svých snech a o velkém zklamání. Po horké polévce a kusu chleba s máslem uložili chlapce do čistěnké postele, protože už bylo pozdě na to, aby ho odvedli domů. Chlapec se brzy ráno probudil. Nejprve vůbec nevěděl, kde je, ale pak se vypamatoval na události minulého dne. Vstál, přistoupil k oknu a když odtáhl záclonu stranou, učinil ohromující objev. Daleko na pahorku na druhé straně údolí stál dům a jeho okna zářila a třpítila se jako rysí zlato. Tak nádherně, jak to snad ještě nikdy neviděl. Poznal, že se dívá na okna svého domu a byl dokonale šťastný, když se k večeru vrátil do svého domova se zlatými okny. Následuje téma trpělivost. A jej. Dřív jsem se považoval za poměrně trpělivého člověka. Jsem ještě neměl děti. Ale ztratit rychle trpělivost, když někdo nedělá to, co chci, to je jedna rovina. Možná další rovina vydržet něčeho, co vyžaduje čas a úsilí. Jak nám to jde? A co trpělivé očekávání na Boží zaslíbení a záměry, jak jsme to třeba slyšeli v tom minulém kázání v příběhu o Abrahamovi. No docela mě uklidňuje, že Pán Bůh má s námi mnohem větší trpělivost, než my s ním. Jinak bychom asi skončili špatně. A opět příběh k tématu trpělivost. Muž odjíždějící do vzdáleného města, aby tam nastoupil na své první učitelské místo, se loučil s přítelem. Až budeš zakrátko stát před svou třídou, vždycky si uvědom něco, na co ve styku se žáky nesmíš nikdy zapomenout. Musíš mít trpělivost, radil mu přítel. Mladý učitel slíbil, že si radu vezme k srdci. Po rozhovoru přítel radu ještě třikrát opakoval. Když se chystal k tomu, že kamarád po čtvrté důrazně doporučí, aby nikdy nestrácel trpělivost, mladý učitel rozhodně zvolal. Co mě pořád otravuješ s tou svou směšnou radou? Myslíš, že jsem ji na poprvé pochopil? Je přece úplně samozřejmé, že člověk ve styku s druhými musí mít trpělivost. Tak proč ji nemáš? Povzdychl přítel. A další je laskavost. Říkám si, proč se tak často neumíme chovat laskavě k druhým lidem? Je to možná proto, že oni se nechovají laskavě k nám, ztrácíme pak motivaci, je to těžké, někdo se k tomu musí nutit, zvláště když je za to placený, třeba prodavači v obchodě. A známe taky větu prokažní laskavost. To nás vždycky něco stojí, ne vždy to jde samo a musíme se to učit. Nemůžeme samozřejmě splnit všechno, co po nás druzí chtějí, ale i odmítnutí lze vyjádřit laskavě. Záleží na nastavení našeho srdce. Tak jsem si to pojmenoval. Příběh. Rodiče měli starosti kvůli jedinému synovi, který ve velkém městě vedl dosti nevázaný život. Věděli, že ho jako dítě moc rozmazlovali a situaci, na kterou si stěžují, tak částečně zavinili sami. Proto se nemohli divit, že všechno jejich napomínání se u syna minulo účinkem. Žiju teď a chci ze života něco mít, bylo jeho heslo. Bylo mu jedno, že svůj nákladný životní styl vede na úkor rodičů a pomalu přivádí do nebezpečí i je. Jednoho dne si otec promluvil se svým starším bratrem. Ty jsi přece kmotr našeho syna. Víme, že jsme ho měli vychovávat přísněji. A je nám líto, že jsme vždycky byli tak ústupní. A syn nás teď nechce poslouchat. Žádná napomenutí ani spílání nepomáhají. Tebe však měl vždycky moc rád. Určitě na něj máš nějaký vliv. Nechceš se pokusit přimět ho, aby se změnil, ještě než uvrhne do neštěstí sebe i nás. Neprosil bych tě o to, kdybych si věděl ještě jiné rady. Kmotr se tedy vydal na velkou cestu a navštívil synovce, kterého mnoho let neviděl. Ve tváři dříve krásného ostatného mladíka
byly už jasně vidět stopy nezřízeného života. Strýc však o tom neztratil ani slovo. Místo toho mluvil o tom či onom, o radosti ze zhledání, o podmínkách studia v cizím městě a synovec se očividně snažil, aby se svému oblíbenému strýci zalíbil. Když strýc druhého dne ráno chtěl odjet, třásl se mu ruce a stěžoval si na bolesti zad. Pomalu stárnu, sebemenší námaha se už nepříjemně projevuje. Prosím tě, mohl bys mi zavázat boty? Synovec mu rád pomohl. Vidíš, člověk den ze dne stárne a ztrácí síly. Proto na sebe dávej pozor, abys mohl ještě dlouho užívat života. S těmito slovy se strýc rozloučil, aniž by mu ze rtu splynulo jediné pokárání či výtka. Přece synovec od toho dne svůj život změnil. Dobrota. Co si pod tím pojmem představit? Dobré skutky, ochotu pomoci, štědrost? Možná to všechno s tím nějak souvisí, protože kdybychom někoho měli hodnotit jako dobrotivého, tak asi právě podle těchto kritérií. Je ten člověk ochotný mi pomoci či poradit, nebo mě odpálkuje? Možná, co se týká dobroty, je někdy naším nepřítelem nedostatek času. Teď nemůžu, necháme to na jindy, teď neopravuj a tak dále. Na Ježíši se mi líbí, že se takto nechoval. Když mu řeknou, pane, má dcerka umírá, hned jedná. Zase, nezvládneme vyhovět vždycky všem, ale na druhou stranu je velmi pohodlné sklouznout k odmítavým postojům a nevyhovět jiným. A příběh. Jednou chytil jeden racek velkou a tučnou rybu a okamžitě se na něj s velkým křikem vrhlo celé hejno ostatních racků. Kulovali ho, poranili ho na různých místech a všemožně se snažili mu tučnou rybu vzít násilím. Nenechali ho na pokoji bez ohledu na to, kam zamířil. A slétali se stále další rackové, až nakonec byla přesila příliš velká a racek rybu pustil. Okamžitě ji chytil do zobáku jiný racek a všichni pronásledovatelé nechali prvního racka být a vrhli se na toho s rybou. A teď věrnost. Můžeme si představit, co znamená být věrný a co je opakem. To asi umíme. Možná by se slovo věrnost dalo nahradit slovem vytrvalost. Být vytrvalý ve vztahu, v závazcích, neutíkat při prvním nezdaru nebo náznaku lenosti, ale vytrvat. A teď bych poprosil Tomáš ten obrázek, jestli tam promítne. A zkuste si představit ve svých myslích rovnoravnou váhu. Na jednu stranu té váhy položíme, obrazně řečeno, Boží věrnost k nám a na druhou stranu naši věrnost Bohu. Jak se ta váha pohne? Já myslím, že nejen, že naše věrnost tu Boží nepřeváží, ale ani se jí nevyrovná, když ta váha žuchne na jednu stranu, pokud nejsme teda pokrytečtí, tak chtěl bych, abychom to měli na mysli a bojovali o každý kousek věrnosti k Bohu. K manželkám, manželům, přátelům, ke svým závazkům, které dáváme, protože princip věrnosti se nikdy nemění, tak bojujeme o věrnost. Tak děkuji, obrázek. Můžeme dát pryč a já přečtu ještě příběh k tomu. Jeden král měl velký strach ze smrti. Neustále byl připraven na to, že náhle zemře. Když se mu pak doneslo, že se několika lékařům a mágům podařilo vyrobit zázračný nápoj prodlužující život, povolal je ke dvoru, aby měl nápoj nesmrtelnosti stál při ruce. Jednoho věrného ministra velmi trápilo, že král propadl takové bláhovosti. Zvláště když lékaři a mágové nad ním získávali stále větší moc. Proto vyčkal na příležitost, kdy měl být králi opět podán tajemný nápoj nesmrtelnosti. Bleskový chlap přiskočil, chopil pohár a drahocenou tekutinu vypil.
Rozlobený král ho dal zajmout a rozkázal, aby byl ministr za svou drzost popraven. Ten však zůstal úplně klidný a nevzrušeně řekl: ten rozkaz krále je úplně zbytečný, protože jsem právě vypil kouzelný nápoj a stal jsem se nesmrtelný. Kdybych však přesto zemřel, pak jste mi za vás zámníkem, že jsem vás osvobodil od bandy podvodníků. Bystrá odpověď mu zachránila život a přivedla krále k rozumu. Osmým bodem ovoce ducha je tichost. Možná nás k tomu napadne ten biblický verš: mluví ti stříbro, proč je ti zlato. Neznamená to ale nemluvit vůbec, držet se vždy stranou a neoznat se. To by byl mylný výklad. Vždyť ani Ježíš nemlčel, když viděl, že se někde děje bezpráví. Jindy zase ale ano. Vzpomeňme si na to, jak byl vyslýchán před Pilátem. Tam toho moc nenamluvil, protože moudře věděl, že slova by v tu chvíli byla zbytečná. Tak modleme se za moudrost, kdy nemlčet, ani zase mlčet. Věřím, že to ponese ovoce, i když možná ostatním se budeme jevit jako zbabělci. V jedné vesnici žil muž, jenž byl uznávaným nejsilnějším atletem své doby. Žádný jiný muž ho nepřekonal v síle, nikdo nebyl schopen udržet holýma rukama u sebe dva voly, kteří táhli na opačné strany, a nikdo nedokázal uzvednout takovou váhu jako on. Jednoho dne se vesničané podívili, když svého hrdinu viděli na trhu supícího vstety. Cizinec, který tam přišel, se domácích ptal, proč je jich slavný atlet tak zuří. Ale rozčiluje se kvůli nějaké poznámce, která ho prý urazila, zněla odpověď. To je opravdu zvláštní, podíval se cizinec, že tak silný muž, který dokáže unést ta nejtěžší břemena, neunese tíhu jednoho nevlídného slova. A zakončím poslední ctností, již je sebeovládání. Mahatma Gandhi řekl, že člověk je proto člověkem, že je schopen sebeovládání. Ano, u zvířat bychom tuto vlastnost hledali jenom těžko, nebo jenom v malé míře. A obrácený úhlem pohledu, člověk, který se nedokáže ovládat, tak se podobá zvířeti. Nevím, jestli vám jde sebeovládání samo, nebo s tím bojujete. Myslím si ale, že je důležité bojovat na modlitbách o proměnu srdce, aby ho náš Pán držel na úzdě, abychom nebyli prudkými a prchlivými. Každý máme možná tu hladinu trpělivosti a výmuchu někde jinde. A to není tak podstatné. Podstatné je, abychom věděli, kdo nám s tím může pomoci. Já věřím, že to rád udělá. A poslední příběh. Byl jeden muž a ten měl ve zvyku neustále mumlat spásu a blaho. A tak také zdravil ostatní lidi. Když se ho někdo zeptal, jak přišel na to, neustále sobě a jiným přát spásu a blaho, vyprávěl tento příběh. Dříve jsem pracoval jako nosič břemen. Jednoho dne jsem si úplně vyčerpaný sedl do stínu stromu a zhluboka si povzdechl. A bože, kdybys mi denně dával dva kusy chleba, aniž bych se musel tak dřít, byl bych do konce svého života šťastný a spokojený. Asi jsem na chvilku zdříml, protože najednou mě polekal veliký křik v mé blízkosti. Hádali se tam dva muži a když jsem je chtěl uklidnit, dostal jsem ránu do nosu a v krvi padl na zem. Hluk přivolal strážného a ten oba dváče zatkl. Když mě viděl, jak tam leží celý zakrvácený, myslel si, že jsem se také zúčastnil té pranice a strčil mě do vězení s nimi. Nějakou dobu mě tam drželi a denně jsem dostával dva kusy chleba a přitom jsem nemusel pracovat. Když už jsem měl žaláře po krk a ironii osudu se mi tak drastickým způsobem splnilo mé přání, uslyšel jsem jedné noci ve snu hlas, jenž pravil: Tomáš, z toho, prosil si o dva kusy chleba a ne o spásu a blaho. Když jsem se probudil, okamžitě jsem zvolal: spásu a blaho. V té chvíli přišel dozorce a řekl: nosiči, jsi volný, můžeš jít. Kvůli této
tobě už je spásu a blaho. Tak tolik, co mě k těm jednotlivým plodům ovoce Ducha Svatého napadlo, plus ty příběhy k ním, modlím se za to, aby to byl právě Duch Svatý, kdo v nás bude působit, kdo nás bude měnit k lepšímu. Ať to není z nás, protože lidská snaha je omezená, nedokonalá. Kéž už od dnešního dne zakoušíme v každodenních maličkostech jednání Božího Ducha a kéž pro nás toto slovo není pouhou teorií, ale život proměňující zkušeností. Kéž nám Pán ukazuje vždy ve správný čas, jak se zachovat, jak zareagovat a kéž naše srdce není tvrdé a odmítavé k jeho hlasu. Amen.